Jako jediný štěstí je prostě to, že mě zajímá, jak končí ten příběh, ty vole, a to je fakt. To je strašný, normálně, fakt. Prostě každý encounter je bolest, ty vole. Každá část té hry je bolest, prostě každá hádanka je bolest. To je neuvěřitelný. 21:02, jo. Kolik teďko je? Jo, to je ono. Jo, já jsem se znal vylutit. Jo, a tam to je to vzít, nemůžu to, že nemá tudy teďko. Fajn. Já to se tyhle letí sebou, jasně, to vidím. Já jsem dostal, že to ještě nějaká seška na nějakou jednu zbroj. Zbroj z Izgitu. Jo, takže kdybyste měli trolí kůži, takže byste museli zabít toho trola na začátku hry. Tak z toho máte jakoby druhou variantu, prostě něco vyrobit, rozumím. Já jsem tam někde měl tolik bugů, ale já se člověče fakt neironicky myslím, že prostě akorát se na to zapomněli všichni. Že? Já jsem si taky jakoby říkal, že prostě ty vole, haha, rozbíjí se to akorát mě, a tak dále, a tak dále, a tak dále. Hele kámo, prostě to je fakt plná pičovina. Prostě jakoby za 15 let zapomeneš spoustu věcí. Takže pak samozřejmě prostě o takovéhle věci přicházíš, jo, ale... Tohle je fakt úplně šílený už teďka. Tohle se můžeme ještě keepnout. Jo, to je ta izgická zbroj, jasně, už to vidím. Dají se vyrobit ty silnější kůže na tu zbroj? Že tak, když už ji teda mám, že bych si ji jakoby normálně udělal. Je to někde nějaký normální vendor třeba? Počkej. Látka kůže, počkat. Já potřebuju ponítovanou kůži, potřebuju udělat. Jo, takže ty máš základní kůži, potom vytváříš tvrzenou a pak vytváříš tuhletu prostě, jo, dobře. Ok, tak to bychom asi možná mohli zkusit vymyslet taky, ne? A daredevil. Tady je někde druhý vendor, to je to ten týpek, jo. Tak. Tady jsou akorát ty zajímavý runy. Tak a já potřebuji teďka zameditovat, alchymie. Jo, teď by to úplně vypadlo. Já se musím tu kůži nechat vykraftit u koho? U kováře? Počkej, jsem píče, to já si to nemůžu vyrobit teďko sám, to musí kurva snad fungovat, ne? Nákresy, teď už jsem to jednou udělal, tohleto. What the fuck? Musíš jít k mágovi. Počkej. The hero at your service. Materiál u merchantů, jo. Tady je ta šlapka. Jo. A ten typ to jako tam nic neřekne k tomu ještě. And burn your hats. Turn away the black cat. And the bat. The owl. Tak, výborně, konečně. Tak. Já si můžu udělat... Já si můžu doslova udělat jednu jedinou tu kůži, jo.
Jo, ok, takže to je další. Další. Dá se, že tady prosím vás koupit ten olej? Prodávají to normálně vendoři? Likewise. Mákamská... Počkej, kde je ta zbroj? Kairan, vylepšení... Varanská zbroj. Jo, potřebuji jednu ponitovanou kůži. Si ho vyrob? Jo, true, to je dost dobrý point, nemám z čeho. Tak já mu věřím, že máš olej. Nemá. Jo, takže já budu teďko zase ty vole hledat olej po celém městě, jo, to je skvělý. Takže vážně mi chybí 2x tvrzená kůže a 1 olej, takže já potřebuji třeba 10x olej. Kdyby to tady mohl prodávat, třeba ty. It's a brazen greetings. Many thanks. Ne, to prodává akorát jídlo. Radovich sent them, you idiot! The audacity! Pull yourself together! Není tě slyšet, z mikráku? Kámo, prosím tě, pořiď si normální sluchátka, vole, třeba. Greetings. Tak ještě jednou, nákresy, ne. Kdo by kurva mohl ještě prodávat ten olej, tyjo. Logharte, prodáváš olej? Výborně. No, ten je poslední tě kámo třeba radši veškerý, tyjo. Tak a to je docela poslední, co jsou to vykravky, a jdu v prdele osud. Renounce magic, I tell you. Péťo. Za tebou. Díky Lizarde, děkuji Shatter kámo. your town. Děkuji. Strašně jsem tak nadšenej, tyjo, ale já jsem dneska fakt už úplně nasraný na všechno, tyjo, a zároveň dneska je to můj druhý stream a jsem jakoby poměrně unavený, takže to možná jakoby tak nějak souvisí s tím. Stačí mi 2 ty kůže, jo, 1, 2. Tak. Proč to do píči stojí kurva 2000 goldů, kurva drát? Break your wands. Já and chápu, burn. že inflace je problém, ale do prdele tady? Tady kurva prostě. Nechceš kámo třeba hůl? Nebo já nevím, to je třeba trofej? Prostě vem si kámo třeba úplně všechno, co mám. Prostě dej mi tu zbroj, debila. RP peří, výborně, take it. Esence smrti, fajn, take it. Co to ještě tam zajímavý, jo. RP spáry, výborně, vem si je. Tak tady nějaký kravopavouky tu mám třeba. Látky, no dobrý, vem si látky, to je jedno. Marte bude, děkuju, ty kráso, děkuju za 5k bitů. A děkuju i Lizardovi, jste frajeři, děkuju vám. Děkuju za podporu. Dobrý, prodám tuhletu zbroj. Já kámo nedám velkou prostě peníze, ani nemá z toho snad. No konečně. Turn away the. Bez látky to nevyrobíš. Aha. Výborně. Tak se to kámo dáme celý znova teďko, skvělý. Není absolutně žádný problém, ty vole. Máme spoustu času. Já se musím teďko portnout zpátky do té lokace, tady to vylutit a jít zpátky znova, jo. Yes. Sorry, kámo.
To byl ten bedno, který prodával ten olej. To byl ten stejný, nebo ne, sakra? Kde jsi to byl, ty vole? No, takže pojďme. Tvrzená kůže. Ještě jednou, tvrzená kůže. Ty vole, já to vlastně nemůžu najít. Ponítovaná. Takže znova, naposled. Já potřebuji teda na tu ponítovanou kůži. Nákresy. Kámo, kdo dopadl zase měl ten recept na tu kůži? Break your wands and burn your hats. Warriors, you could bathe sometime. Já se fakt poseru, už ho máš? Nemám. Máš ho? Nemám ho, vole. Ponítovaná kůže. Nemám to tady. Nemám. Ne, nemám jí. What? Píči, kdyby tak třeba ještě mohl prodávat. Co teda slečna třeba? Bože. Olej, látka, výborně, ano. Neprodává třeba to kůži přímo jako ona? Ne, ale prodává olej, skvělý. Čau, Koudy, čau. Leave the royal court. Tak. Vyrobíme dolů. Tady. 1, 2. Tak, teďka mi chybí zase 1, že jo? Dobrý, takže já jako prostě potřebuji dát dokupy tvrzenou. 1, 2 a teďko ta lepší. A to je tady. Tak, a teď už mi chybí akorát těch 2K, že jo? Pour venom into. Prostě říkám, vezme si to úplně všechno. Tak, co by tady prostě mohlo být takovýho, že to třeba... Dá se tady třeba seřadit ty itemy aspoň třeba podle ceny? Taky prostě jakoby nejde všechno, že jo? Že i třeba taková to jakoby úplně banální věc tady prostě pořádně nefunguje, tyjo. Jakoby já fakt nechápu, jak to mohly lidi na konzolích tohleto hrát. Prostě to je ten stejně debilní engine, který má Skyrim. Že prostě ty roluješ jako úplnej čurák, jenom v tom, aby se našel jednu věc. Jakoby doufáš, že ji prostě najdeš, no. Jo, to je ten pancíř vyjebanej. Ano. Zuby si vemte taky, vole. 1800, jo. Dobrý. Ruda, ano. Tohle si nechám. Tak, ještě něco? Ježiš, kam mi došlo prostě flečina, krev, jed. Nevím, tohle se nepoužiju třeba. No, konečně. It's not too late. Kámo, prostě doslova nejhorší quest v dějinách videoher. Pokud v tom, kámo, nevypadám jako třeba úplnej král, vole, tak nechci ani vidět normálně. No, to je krásná zbroj. But not one sorceress flogging another on sable fur with the other. Takže tohle bylo vlastně úplně finále toho jednoho velkého questu, který začal v kapitole 1.
Že jo, u toho Kairana prostě. Jako ty bláho, to teda bylo opravdu naprosto šílený třeba, no. Tohle je proti podpálení a podpálení bonusy, já to možná hodím rovnou sem. No, já se tady prostě zlepším damage ze zranění třeba. Teda ze zranění, ze znamení a můžeme konečně jít pryč. Tak. Je tu teda někde ještě něco, co jakoby musím udělat, než tu hru můžeme jít uzavřít? Stačí mi tohle, jo. Kde je Tris? Počkat, mám tady vůbec někde nějaký marker? Ne, jménem Temerie vrahové králu. Pospěch se zachránit Tris. Dobře, a teď se teda zeptám, kdybych teda já teďko hrál za elfy, tak bych teďko šel pomoct Roučemu. Chápu to správně, jo. Takže vlastně ona ta hra jakoby je úplně jiná z obou dvou stran. Vždycky. Jo, Shillard. Look who's here, the Rivian Witcher. Taky ne. Greetings. Our paths cross often, it seems. Too often. What do you seek here? Triss Marigold. In the Nilfgaardian camp? Fistek has addled your brain. Lower your sword, son. You've got cheek, Geralt. Let's go. Get the commander. And your ambassador will never see Nilfgaard's son again. My men won't let you leave here alive. Chlapi, doporučuji vám bude budem, já jsem fakt nasranej. And I believe you will. Reynold Eb Madsen's orders come from the Emperor Lidi vás zabiju himself. všechny, je mi to úplně jedno. Rather die than give him Marigold. Then he'll die. Out of the way, all of you, or the old man dies. Hold there! I'm not joking. I know. And I advise you not to hesitate. Kill him. For we shan't move one bit. Renwald! He who brings me the Witcher's head will get the Order of Merit. But Ambassador Fitz-Estellen. Your Excellency. Orders from the capital. Now I'll have to kill you all. What are you waiting for? Get him! For Nilfgaard! For Nilfgaard! Můžete prosím chlapi odejít z toho skurveného rohu, abych se tady dokázal jakoby nějak zorientovat, děkuji. Ne. For the Emperor! Tak, ještě někdo? Proč pořád mám ten kompas zapnutý? The gate's closed. There must be another way in. Je, takže možná, že měl jeden z nich klíč třeba? Možná. Ne. Ok, takže to prostě asi obejdeme.
Tak, počkat. Tady slezu dolů. Tak a teďka vlastně koukám, jakoby úplně obcházím tu lokaci, jakoby jasně. Jsem jediný, kdo fakt nemá rád Nilfgaard. To bude kámo tím, že jsou černý, ty vole. Kappa. A není to rasistický, protože věřím tomu, že určitě nejsem první, kdo ten vtip udělal. Bych si tak třeba jakoby tipnul, tyjo. A teďka seriózně, proč tam je lidi rádi Nilfgaard? Kvůli postupům, který oni mají, jo? Did you really think you could just prance in here? Make the Emperor proud? Him. Wow. Long live the Emperor! For the Emperor! The Imperial Army's ranks are endless! To si říkám, povím, jak moc endless jsou, no. Zabíjí nevidí na dobitých územích, takže já myslím takový Noxus. Die, dog! Die, dog! Stubborn beast, Nordling. Long live the Emperor! Taste our steel! Long live the Emperor! Long live the Emperor! Die, Nordling! Nordling? Severné jako jo. Kámo, prosím tě, mohl by si konečně jako třeba... Děkuji. Hra byla uložena, ok. Tak mě to akorát zajímá ta cesta. Tady? Dá se tady vylíst nahoru? Jo, jasně, jde to. Jo, Nilfgaard je inspirovaný jako starověkýma Římanama. They were my best men. Free Triss, or join them. You amaze me. How can you risk your life for a witch? There are things you and your kind will never comprehend. And what are those? Friendship. Tell me, is the friendship of traitors and conspirators worth it? What are you talking about? Your friend and the other witches conspired against your rulers. What the fuck? How do you know that? From the best possible source. She confessed. And how did you convince her to do that? By showing her the confessions of other lodge members. I don't believe you. That's irrelevant at this point. During our chat, my people managed to regroup, call for reinforcements. Maybe now they'll start fighting like men. Time to show you the Empire's true power. Surround him! For Nilfgaard!
Tak já ještě dám skoro ten heliotrop na tohle. Mám ho. Shame to the Empire. Shield bearers, forward! Ah! Pytle, já jsem idiot. On dostává 0 životu na tohleto, ty. No, dostal náhy teďka budu, jo, tak to bude zajímavý. Tak to možná vlastně vezmeme fakt přes to debilní igny. No, okej. Emperor, I failed you. Nice, ty vlá. Má jako pěknou zbroj u sebe dokonce, zbroj z Vykovaro. O, ta zvyšuje maximální zátěž, jo, dobře. Trochu pozdě, ale fajn. Tak přátelé, jdeme osvobodit naši úžasnou, černovlasou, nahatou čarodějku. Teda jakoby typuju, jakože je nahá, chápete, jakože asi, nevím to jistě, ale... Je to jakoby veliká šance v tom. Pokud tak, já mu jakoby najdu tu cestu k ní, no, což... To je zde? Ne. To je dole ten tábor, takže možná, že to je... Píče, já ho nemůžu najít. Kde je ten bles? Tady? Ne, není tady ten bles. Možná art? Taky ne, takže možná zpátky dolů? Jasně, ale tady to obejdu. Ahoj, kočando. Geralt? Didn't expect to see me. Are you kidding? The only person you expect to see in a Nilfgaardian dungeon is the executioner. Did they torture you? They tried various things, but they got nothing from me. When I left Flotsam with Vernon, I somehow doubted I'd find you so soon. I know it was hard on you. I'll never forget this, you hear? Never. I'd slaughter half the Nilfgaardian army for a friend. I know you're a member of the Lodge, Triss. How do you know of the Lodge? Pro Doesn't kamaráda. matter. I also know the Lodge was behind Demoven's assassination. Geralt, I trust you. True. I'm a member of the Lodge. Just like 8 other sorceresses. But if you think I'm responsible for the Lodge's actions, Prostě you're ta badly lože se rozhodla k mistaken. něčemu, The aby to Lodge is a zatáhli theater i, for two zatáhli i actresses. Sheila and Triss tím Philippa pádem, have že? long No. dominated it. To the point where you didn't know about the murder they planned? To the point where I was no longer invited to gatherings. Why? They stopped trusting me. Because you didn't agree with them? 9 women very rarely agree on anything. The actual problem was that Tell me. I was close to you.
If Sheila fears anyone, it's Geralt of Rivia. The Lodge did everything to convince me that our relationship didn't bother them, even that it suited them. But they manipulated me. Through me, they fed you select information. Depending on the circumstances, they twisted facts. We're still close. They could still be doing it. Don't insult me. Calm down, Triss. Reynold Ep Matson claimed otherwise, but I'll always take your word over that of some Nilfgaardian lowlifes. Now, you'll tell me everything you know. I need to learn the truth. All existing councils of mages disintegrated after the Thaned massacre. We all acted separately. Philippa decided to create a new organization, a secret one this time. When I was sworn in, it never crossed my mind that the Lodge's plans would soon become secret to its members. As you know, Philippa's not one for minor undertakings. She presented a plan for creating a powerful state controlled by sorceresses. Jasně. Chápu. No wonder the kings are opposing the sorceresses. Nobody likes a schemer. Philippa and Sheila never lacked ideas or enthusiasm. To control a powerful state, they needed to create one first. Or find a wealthy land with a suitable political arrangement and an easily manipulated ruler. Sheila chose the Pontar Valley, Demavend, and Stennis. Demavend hated mages. No more than Henselder read of it. Sheila and Philippa saw Demavend as the weakest ruler. His son, Stennis, blows hot and cold. Plus, he who controls the Pontar Takhle Valley... Stennis taky mrtvej, že jo? So it was in Edirn that a popular rebel emerged, preaching the idea of a new state. At one of our meetings, I just asked how they imagined overthrowing Demavend. That was the last time I was invited. After Demavend's death, I became suspicious, but had no evidence. Jasně, takže teda leto je tím pádem napojen na čarodějky. A to je vlastně celá zápletka téhletý hry. Lol, ty vole. That's when I learned that Sheila had dealings with Letho. Why didn't you tell me? I wanted to, but we never met after that. Letho must have shadowed me when I entered Sheila's room. Then he forced me to teleport us to somewhere near Vergen. To bylo... Did you talk to him? To bylo ještě v Blatech, jasně. To ne v Blatech, In hlavně Vergen, he told me that Sheila commissioned them to assassinate Demavend. Them being the Witchers of the School of the Viper. Sheila helped them prepare the assassination. I wonder why he told you about it. Is that Čau, important? Renaxi, čau, čau. Conspirators who suddenly divulge everything? I'd be suspicious. There was some interference as we teleported to Edirn. I emerged intact, but pretty battered. I knew Philippa was in the area. I decided to go see her and lay my cards on the table. Maybe Letho wanted just that. I met a woman at Philippa's house. Thought she was just a servant or Philippa's lover. Before I could speak, I was overpowered by spells. I hardly expected an attack. The pain I felt as my body was compressed. It's indescribable. As if all my bones were being broken. It's even worse when you return to your true form. In any case, Philippa had no idea her lover was a Nilfgaardian spy. I was carried as that figurine all the way to Loch Muin. Asira decompressed me back just before they murdered her. Shillard interrogated me but learned nothing. If it wasn't for you, they'd have had me quartered. I didn't piece the puzzle together until I was here, in the dungeon. Now you know everything. That'll have to do for now. We'll learn more at the talks. You're going to attend? You have no memory of how the world To je dost brutálně zajímavý zvrat, jako naprosto se... No zvrat. On to není zvrat, on to vlastně potvrzení toho, co se stalo, Talk že? about my memory later. Alright. If the Council and Conclave still existed, kings wouldn't be assassinated and massacres would be less frequent. This is our chance to restore these institutions, and we shouldn't miss it. Normalizing relations between the rulers and the mages who advise them is our only chance for peace. And our only chance to dismantle the Lodge. The Lodge will disintegrate anyway. Once the kings learn it was behind the assassinations, they'll start a witch hunt. We can prevent that from happening. I'm all for punishing the guilty, but can't abide collective responsibility. I'm ready to go and reveal everything I know about Philippa Eilhart, Sheila de Tanserville, and their schemes. Let's go then. No. Takže odtáhneme odsud Triss. Snad teda. Tentokrát určitě bez problémů. Triss? Jo, už to.
Those Nilfgaardians, that's your work? They followed their leader too blindly. You killed them all? They didn't slaughter themselves. Jo, to je můžeme projít normálně, že jo? Jasně. Jo. A to se nám vracíme zpátky z tohoto města. Tak. We shouldn't arrive at the same time. Let's split up. Triss, Yes? that was some mess. I wouldn't want to see you hurt like that again. Don't worry, I'll manage. See you at the talks. All right. Tak, zapoj se do jednání. Pojďme to, jo. Mago něco vyhlasoval, něco akorát víc kontrolovat, než někde jinde? Já se tak jakoby matně vybavuju, že teda ve trojkách doslova tam je genocida mágů, tyjo. Ale chápu, no. Je to teda pravda, že jakoby v jedničkách si systematicky vyhlazovali Shatter your towers and crystal balls. Break your... Burn your hats. Turn away the black cat. And the bat. Oh boj, už se to blíží. To jsem dát nevím, ty vole. Ale ani. Krásný večer přeji. Tak. Já se tam možná sednu, nalevelím. Kam bych teďko tak třeba ještě jako já mohl narvat ty body, no. Teď už to je vážně asi úplně jako jedno. Já se tady zvýším tu damage z mečů třeba. Já se vlastně zvýším tu regeneraci třeba během toho boje a fuck it. Tak pojďme. To mě teda zajímá, jak toto jednak dopadne. Počkej, to vůbec správně? Já mám vážně projít těma skokama? Wow, ok, dobře. To je špatně? Počkej. Jo, takže já... Jo, tohle je ta špatná... Jo, tohle je ta špatná cesta, rozumím. Tu kdybych šel s roučem, takže zpátky a vezmeme to nějak vrchem. Doufám. No, tady jsou komnaty někoho. Tohle je akorát cesta dolů teda. Takže já to musím obejít tudy. Jsem tu správně? Počkat, to je fakt, co tady do prdele dělá ten... Co to já to znamení? Tohle je pucle, tak na to vám normálně regulárně seru. Kam jde zapálit svíčky, sakra. Neřeš, jo, dobře, ok. Tady by si byl, kdybyste šel za elfy. To je zvláštně, jsem se semka tady normálně dostal teďko. I bez toho. Takže celý ten barák mě vůbec nemusí zajímat prostě, jo. Takže já se musím akorát dostat zpátky z toho města ven. Setkání čarodějů. Renounce magic, I tell you! Shatter your towers and crystal balls! It's a brazen attack. Break your wands! King Radovid will learn of this. Radovid sent them, you idiot! The audacity! Pull yourself together! And the bat, the owl, and the rat. Můžu já to tady projít přes ty trosky? Jo,
vypadá to, že jsem skonečně správně. Dokonce vidím i nějaký ženy. Witcher! Ahoj Agnes. Počkej. To je vesna z jedničky? Are you thirsty or hungry? Please, help yourself. Have a nice stay in Lochmuin. It's you. Počkat, takže tohleto má být taková ta replika toho, co bylo v Zaklínači v seriálu. Prepare for your final Jak se tam potkali ty čarodějky. Final? But I'll have no discussion. This will be a practical object lesson. Dobře. So, even the We're about to witness a great event. No, doufám. Yeah, I can't wait. Let's go inside. It's now or never. In recent weeks, we have deliberated extensively in Vizima on who is to succeed to the Temerian throne. Because the fate of Foltest's last child remains unknown, we could not reach an agreement. Unable to reconcile the interests of the esteemed Temerian houses, we have no choice but to divide the country into provinces along the barony's current borders. This cannot be, John Natalis. Temeria stands between Nilfgaard and the north. It must be a strong and united realm. I too would wish it so, Your Majesty. But when Foltest was cut down by an assassin, the country's very heart burst. I have learned that Anais La Valette is currently in the hands of the sorcerer Deathmold. Clearly you have yet to learn of the slaughter that occurred today in the Kedweni camp, King Radovid. Yet there is hope if the child lives. I hasten to remind you that Vernon Roach, his capture is also your responsibility. He is suspected of murdering King Hensel soon after the monarch's triumph in Vergen. As a Temerian soldier, Roach remains under your jurisdiction, Natalis. Vernon Roach disappeared with his unit a few days after the successful siege of La Valette Castle. Should he reappear in Temeria, he shall be arrested and tried as the law prescribes. Takže Roach je teď vlastně totální odpadlík. Protože najednou jako jeho služby jsou vlastně nepoužitelné. To the matter at hand. The document describing the charter of the Council and the Conclave is, as previously ascertained, an exact copy of the charter found in the ruins on Thanet Island. The more important question relates to the Conclave and its power to designate royal advisors. Today, randomly chosen mages and sorceresses reside at many courts. However, in the time of the previous Conclave, such persons were carefully chosen. Why shouldn't we pick our own advisors? These individuals bear great responsibility, Your Majesty. The Conclave needs to be certain they are competent. And that they will keep the Conclave's interests in mind. Obviously, sire. The Conclave's chief interest is the well-being and prosperity of the northern kingdoms. The document has been signed by every member of the Conclave we have proposed, as well as by all but one of the designated advisors. We await only Sheila de Tanserville's signature. Without our royal seals, you should be allowed to designate advisors to cowherds at most. That is true, Your Majesty. Sheila de Tanserville should never be allowed to sign this document. Triss Merigold, you decided to join us after all. De Tanserville has royal blood on her hands. She can't sit on the Conclave. That is a lie. Have you anything to support these claims, Merigold? There are witnesses who will confirm that Sheila de Tanserville was behind the assassinations of Demavend and Foltest. Officials of the future Council and Conclave. Sheila de Tanserville should be arrested and tried. If Triss Merigold speaks the truth, Lady de Tanserville will be condemned to death. Sheila de Tanserville, until Triss Merigold's charges are dismissed or refuted, you cannot sit on the Conclave. Arrest her.
You don't know the whole truth. Marigold doesn't know what she's talking about. What? V tomhle světě se ještě vyskytují draci. Třeba na začátku hry, já myslím, že už jakože už to takhle nepřežil, teda. Geralt! Ty krávo. Magic's no good here. I can't get us out. Sheila! You have to get Sheila! Takže mám jít jakoby já zabít draka, jo, výborně. Jo, takže kdybych hrál za Alfy, tak vím o tom drakovi víc. Aha, ok, tak to je extrémní smůla. You can't stop me, not you, not anyone else. If I have to, I will kill you. Take that. How do you like my dragon? Kill him now! You're late. I've already managed to stabilize the portal. You've got nowhere to run. Sooner or later, somebody will find you. I prefer to leave on my own terms. Where's Letho? Sesemphasis will tend to him, as she will to all the fools who go hard on at the Sesemphasis. mere thought of burning a sorceress at the stake. Where is he? I don't know, fool. I've been looking for him since Foltest's assassination. Letho cheated all of us. We were deceived by his dull face and sluggish stare. Don't you understand? The Lodge sought a way to get rid of Demavend, that's true. He was a weak, volatile king. Edirn would eventually choke to death under his rule. We chose the lesser evil. He had to be eliminated, and Letho happened to be at hand. Foltest? Henselt? We had nothing to do with that. After assassinating Demavend, Letho used our gold and magical support to find and meet Jorveth. The elf was to help him hide until the matter blew over, or so I thought. The Lodge did not condemn Foltest to die. Then who did? Nilfgaard. Letho is the king of liars and emperor of traitors. From the start, he worked for the glory of the great sun and the white flame dancing on the graves of his foes. He lied to everyone. Me, Jorveth, your stupid little Triss, and you. Got any evidence? A moment ago, I received a message from the Lodge's agent in Sintra. The Imperial Army is on the move. They're fording the Yaruga now. Do you think the North can defend itself in the current situation? And can you count on another miracle at Brenna? I don't know, but you made it all possible and you'll answer for that. The stigma of treason is yours for all time. We shall see. For no one will leave this city alive. No one will tell this story. Philippa controls the dragon. As soon as I disappear, it will turn the city into a flaming tomb. The dragon attacked Foltest's troops during the siege of Lavalette Castle. That hardly supports your tale. We did not control it then. We may have lost a battle, but the war is just beginning. You, however, shall not take part in it. This is your end, Witcher. Farewell! Something's not right. The diamond! Someone replace the diamond! This one's flawed. I'll be torn to bits! Geralt, remove it! You waited long enough. Should you survive, go south to Nilfgaard, where you'll find Yennefer of Vengerberg. Okay. Farewell, Witcher. A to ještě stíháme v rámci této hry. Vydám...
OK. Ty vole, vyšplát nahoru mám teďko, jo. Můžu si v rámci toho boje dát třeba... Já se můžu vážně dát elixír během toho boje, aha. Lol. Vlaštovka havran, fajn, let's go. Máme čas. Máme čas, ty vole. Výborně. Tak. Tak F5 jdem nahoru. Teď to můžeš ukládat, aha, okej. Kámo, miluju hitboxy v této hře. Skvělý. What? Kámo, já jsem na ně pohnout. Já mám strašně divný moveset. Zvlášť tato ocas je vážně jako píčovina. Takže on to vážně má něco jako range tohle, jo. Fajn. Kámo. Dá se tohoto vůbec jakoby nějak normálně prostě zabít. Ten mikrák je vážně strašný, tak bychom si pošli když tak z toho klip, no. Já bych to jakoby fakt rád vyřešil, ale to kurva nejde, tyjo. Aha, počkej, save? Jo, takže já to kámo nemůžu savenout, ale můžu si teď udělat tak tady, aha, lol. Vlaštovku mám. Co dělá ta vlha? Nedělá nic. No já se tady můžu dělat ty falka, když tak ještě k tomu. Ale já to reálně moc, zase tak moc jako nemám, no. Všechno se dá být do dřeva, to je takový zvláštní, jo.
Je takový mafl, když říkáš cokoliv na hlas, a tak to je normálně brána. Brána, to jsme před tím. Tak petardy ještě jednou, jo. Fajn. Jo. Já jdu kámo asi full ten, ne? Full stříbil teďka na toho draka, že jo? Prostě je to normálně monstrum, tak jdem. Wonder how many more will turn out. Tohle jakoby chápu, že je dodgeable teda, ale nezdá se, že by to všechno šlo dodžovat, no. Ale na tady prostě řešil to se mnou i Rob a ani Rob neví, jako jo, takže... Tohle bohužel jakoby není tak snadný, jak se jakoby může zdát, no. Já mám vážně takhle písat takový čurák během těch pár oken, co tu mám prostě, jo. To znamená, není možný, že to je takhle debilní fight, ty jo. Bohužel to fakt tak je, jo. Tak to je skvělý, no. Miluju fighty, které jsou o tom, že 15krát rollneš a potom dáš hit a pak 15krát rollneš znova, no. To je prostě skvělý, no. Ach jo. No, jasně nic dělat. Ne, Dark Souls na tom také špatně nejsou. Dokud ta znáš ten move se perfektně, jako no. Damn it. Teďka zautočí, jo? Jasně. Tyhle, já mu nemůžu dát ani 2 hity, prostě, já musím dát fakt jenom 1. Jasně, a teďka se sledí dolů, jo? Aha, nemusí. Ty píčo, děláš si srandu ze mě. No já tak kámo nemůžu tebe tady hrát takhle moc jinak. Ty bláho, tak to Ignita dává fakt raketu, ty, to jsem nějak nečekal úplně. Teďka mi spadne kven, jasně. Kde je? Jo. Kámo. What the fuck?
Miluju hitboxy. Miluju. Výborně, výborně. Děkuji. A čekám o ten kven, vole. Takže ono to je prostě o tom být na druhé straně. To se nám chápat. Aha. Teď to udělá znova. Jasně. Vždycky dá max 2, jo, jasně. Takže to je normálně ironický, snad třeba první dobrý fight v celé hře, jako jo, jen tak mezi náma teda. Jako designově. Čau Olivere, čus. Čus. Zalut happy. Teď. Jo. To je krásně telegrafovaný každý ten jeho útok, ty vole. Co Kairan, kámo, prosím tě, Kairana se může třeba strčit do prdele, úplně celýho ideálně. Kairan, ty vole. Damn it. Jasně. Teď. Aha, okej. Okej, zkusíme to. Dobrý, tak teďko ještě ne. Au. Nice, třetí fáze. Miluju quick time eventy. Děkuji. Skurvený polský videohry. Tak já vlastně, jak tě to může napadnout tam, takhle, my to hodili takhle teda, jo. Nová animace, ano. Kámo, ty quick time eventy jsou fakt taková debilita. Taková prostě.
No kámo, asi ho zabiju, ne. Jakoby on to taky nemůže ten drak přežít, že jo. Ukončíme jeho trápení, že jo, to je vlastně děsivý. Geralt zase taky draka nezabíjí. No to chápu, ale ten už byl skoro mrtvej, že jo. Dostával krásnou pomoc, že jo. A list of the lodge's sorceresses. A list of the hordes he knows mine. What's going on here? Na Falba se to zjistili víc, tak to bylo všechno bez kontextu, taky mám pocit, no. Prostě tak jako... Úplně jakoby logicky se rozhodnul teďko, že jo. Z těch informací, co máš, no. Epilog. Aha, takže ona tady je ještě jedna kapitola. Podobně jako byla v jedničce. Are you all right? More or less. And the dragon? I had to kill it, unfortunately. Unfortunately? Philippa enslaved the dragon with her magic. If I'd let it live, we'd surely find it serving the Lodge of Sorceresses. Many more would have died. Before the sorceresses broke the creature's will, it was noble and beautiful in its own way. But I'm dead tired of having to choose the lesser evil. Let's get out of here. I guess Letho got away. He's waiting for you. Waiting. Where the Temerians made camp. Come on. This should be interesting. What happened here while I was gone? All the kings had many more armed men than they should have had at a peace summit. During the evacuation, several skirmishes broke out. The Cadwennies clashed with the Temerians. The Order's knights raped 2 sorceresses and killed those who dared try to help them. Do you think the Council and Conclave will survive? Well, they're established, and that's the only thing that prevented a wholesale massacre. Hard to say if they'll survive, but for the time being, no one's got any better ideas. Mages are part of this world, whether people like it or not. They have to have their rights, their place. Otherwise, another lodge will arise. To jasně, no, tam je k tomu co jiného jako říct, jo. Už vážně zbývá akorát leto, no. Wow. Vernon Roach, step away from the child. She's of royal blood. Temerian. Too good for you, Horsens. You're an outlaw, wanted in all the north. Hand over the child and perhaps the king will show you mercy. I piss on Kedwenny mercy. Roach! Triss! We can't let them have her! This is Foltest's daughter! I've heard enough. Grab them! Hey now!
Oh. Really? Hajzle. Tak, tady dají taky. I failed. Deathmold got away. Thanks, Geralt. Triss needed my help. You know that. The Nilfgaardians outwitted us all. What are you talking about? They kidnapped Triss. The Emperor dispatched the Kingslayers using the Lodge as a decoy, all in order to breed chaos in the northern kingdoms. Temeria is lost. The Barons will pick it apart into bits. It's not lost. Uh-huh. Temeria will be reunited. Get the child out of here. Take her far away, far from the kings, their courts and their wars. One day, she'll reclaim her heritage. What about you, Geralt? I'm going after the Kingslayer. A man of his word. It's personal now. Farewell then, White Wolf. I trust we'll meet again in better times. Farewell, Roach. Díky, Roachi. Jako, Neirdeska asi nejlepší charakter z celého tohoto dílu. Chábr, ty vole, hroznej. Where's Jorvith? Tady jsme schopni mu pomoct v této dějové lince, ještě s tím Deadmoldem. Those seeking him, the Scoia'tael hunters, will be reinforced. The special forces throughout the north will receive more takže taky to šlo resources. prostě. The council and the conclave are assigning several mages to the task. Jorveth is now public enemy #1. They won't rest until they find him. Kdyby se nešel po Triss, jo, takže by se šel jakoby nejdřív vlastně k Roachovi a potom až potom pro Triss, ne po Triss. No, já se jako kam naházím ty poslední 2 talenty, co tu ještě mám. A teďka mi teda zatím konečně můžete říct, jestli jsem jakoby reálně teda podlevelený, anebo nejsem. Jo. No, asi tady tam prostě plus to zdraví třeba, to zní jako celkem kvalitně. No a možná se asi naházím nějaký ještě poslední lektvary a jedem. Havran, vlaštovka a jedem. Cool. Ta lenka se učíme lepší pro trojku, protože si Lorvet bohužel ve trojce neobjevuje. Tady to je takový divný, jo, protože ta Triss je ve trojkách stejně, že jo? Takže ono, ak to tady skončí s Triss jakkoliv, tak ona tam stejně bude, že jo? To je takový bordel v tomhletom trošku, no. No. This is no place for witches. Though I know you and you appear wherever something important happens. True, though sometimes by accident. And this time, also a coincidence? Let's say I have something to take care of. In that case, hurry. Once we're done cleaning up this mess created by the royal soldiery, Loch Muin will be magically sealed. Getting out of here? Temporarily. We shall return soon enough to rebuild the city. Loch Muin will regain its former glory. Until that time, we need to keep the treasure hunters and troublemakers out. So Radovid trusts you? We shall win His Royal Majesty's trust by delivering Sheila de Tansarville and the other traitresses from the lodge. That could take a while. Sheila's fled Loch Muin via Megascope. We have time. She cannot hide forever. Sooner or later, she will be ours. Yes, Forgive me, I must attend to some matters. And don't dawdle. The city will be sealed in 1 hour. No, tak nám už... Oh, shit. Dáme si 1v1 leto. There he is. Wait for me. Konečně. Geralt. This is between me and him. You don't have to. I do. He knows how I lost my memory. Wait for me at the city gate. If I'm not there within the hour, leave without me.
Took you a while? Is that bauble from Sheila's megascope? Mm-hmm. My final prank. I switched the diamonds. The one in the megascope has a flaw. Minute. But just large enough to warp the teleport. The Emperor's magic theorists assured me the effect would be spectacular. I let her escape. You're heartless. You've no idea what the royal witch hunters have in store for her. A lot of pain for a long time. I don't doubt it. So, ready to lay your cards out on the table? No matter the game, there comes a point when all the players need to show their cards. I love that moment. But first, vodka. I suppose my throat's a little dry. In that case, let's drink to old friendships. Recovered your memory yet? Not entirely. Remember how we first met? Yeah, I saved your life. Couldn't think of a nicer way to pay me back? Frankly, I couldn't. I mean, taking care of another man's woman, Yennefer. I can't fathom what you saw in her, but I suppose there's no accounting for taste. The winter solstice, 1270. Yes, yeah. Midinvern, the night of magic. Letho wasn't lying, the hunt had stopped. At the Hanged Man's Tree, the spectral riders selected from among those they had taken. Yennefer was among them. A wraith cannot be killed, only driven away. Every witcher knows that. Yet the riders fell beneath the blows of our witcher's blades. Crimson blood flowed from under their dead men's armor. We could not kill them all. They were simply too many. A stalemate. He was different from all other elves. There was no shame in his gaze. He had never suffered persecution. He had endured no massacres. Humans had not taken his land. This elf was not of this world. He was an invader. We struck a deal. My soul for that of Yennefer. What? He agreed elf? without hesitation. What? Back with me, friend. Got the feeling you left for a minute. Počkat. Memories. I remember the Hanged Man's Tree. Divoký hon jsou elfové. I remember the exchange. Me for Yennefer. Počkat, aha, kámo, odkaď to mám vědět, vole. Takhle. Tak to je teda, to jsem třeba vůbec neměl tušení, tyjo. I'm done talking. Let's finish this. Wanna fight? Any vodka left in that bottle? A swig apiece. Here. The Imperial army is probably crossing the Yaruga as we speak. Pure pandemonium will ensue. The North's finished. Time to go south, where the good life awaits. You're a fool, Letho. Both you and your Emperor are forgetting one thing. Misfortune brings people together. Very shortly, the North could be united like never before, thanks to you. But that's just not my concern anymore. I'm not your foe. I never was. Let me walk away and I will. You'll never see me again. Force me to fight, and this time I'll kill you. Doporučené fakt je to overall lepší kvůli trojce. To já se obávám, že nemůžu. To se obávám, že to nemůžu udělat. Time to fight. Ready? As I'll ever be. You fear death. Stop fighting.
What does it feel like to be almost dead? I said fight. Jo, má ten stejný musí tady na začátku, že? Jasně. Au. Prdele, ty bláho. Jo. Ty prostě klasický art, takové nejlepší abilita v celé hře normálně. Teeth. And I'm better. I can tell already. Of course you can. You tire quickly. I'm tired of your talking. Paskal, chci se vyskytnout záda, no. Prdele, ty bláho. To je tak extrémně otravný ten art. Ty bláho, dělá si prdel normálně. 3, 4. A znova, jo. I don't want to kill you. And I'll kill you gladly. You're nowhere near my level. Of course not. I'm no kingsman. Teď mi dá art. Nedál, jo, ok, zajímavé. Jo, jasně, takže on to alternuje. Chápu. Ty, jak já mám tady tak dlouhý fight, že normálně spadnou elixíry. Zase art. Jasně. Pytle, kámo, už ale.
strašně lídl fight, ono spíš jakoby debilní to, jak to je hrozně jakoby nastavený, aby ten fight trval dlouho. Takže on prostě má jednu fázi, akorát ta fáze je dlouhá, to je všechno. Tak, krásný. Žádný Goodbye, Geralt. No. Ha! Textura. Děkuji. Tak a to je asi poslední kven tohle, že jo? Si ho... Si. GG. Nádhera. Čau, Robe, díky. To je akorát na závěr. Tak taky to je vážně zajímá to rozuzlení toho příběhu. Jaký bude ten úplný závěr schválně? The Witcher had traveled far and wide in search of the Kingslayers. In Flotsam, he slew Bernard Laredo, but few mourned for the Commandant. Flotsam remained Temerian, while command of the garrison and town went to a Vizima noble, a sworn enemy of Kedwin and an avid angler. To this day, folk gather round bonfires in Lobendon to hear of the Witcher's deeds. The Witcher witnessed a great Kedwini victory in Edirn. At Vergen, Henselt's army crushed Saskia the Dragonslayer's motley force, ending the springtime of races. Soldiers of the Unicorn swarmed over the Pontar Valley.
As it had before, powerful Kedwen swallowed Upper Eddern whole. Yet subsequent events would render Henselt's triumph short-lived. After Foltest's death, Temeria's neighbors began to vie for the glittering prize that was the realm's throne. Zase ještě pětu zemi teda. Demavend, then Henselt, forced them to look to their own problems. Temeria fell prey to its power-hungry barons. But Vernon Roche held a light of hope for the dying realm, and he tucked it away in a place safe and still to await better times. Jasně. Years before, Geralt of Rivia had witnessed the fall of the Council and Conclave of Mages. The summit in Loch Muin re-established both bodies, their founders sacrificing Sheila de Tanzerville and her accomplices. Yet Radovid also required humility and loyalty from the proud mages, but this did not sit well with all of them. It was a time of great uncertainty, of rape accomplished by royal decree. Yet as troubled as the days seemed, we, who had in some way shaped the world's fate, finally received some respite. Zoltan resumed the quest for his beloved's hand, and I laid my head in the laps of the muses. Who could have known this tempest which had ravaged the north was but a harbinger of darker days, and the preamble to an entirely new tale of Geralt of Rivia. Kristové rány. Říkali, že po titulcích uvidíš konec hry. Vážně? Dá se to skipnout? Je tam scéna, ok. Fajn. Tak si pojďme rovnou podívat. Se koukám na Last of Us, nebo co teďko? Žijím toho králíka. Ano. F. Samozřejmě, že F, ty vole, jak jinak.
Takže tohle je ta válka, která potom je v Zaklínači 3. Svět, jak ji známe, tak se chýlí ke konci a jmenuje se stále klíčem k budoucnosti. To je velmi dobrý citát, no. Kámo. GG na GG, ty vole. Prosím, čau, děkuji. OMG. Nějaký hodnocení, hele, já přemýšlím, jak to zhodnotit nějak, no. Je to teda fakt strašně hard, tyjo. Budu naprosto upřímný, jo. Jakoby fakt normálně, jsem teďko v situaci, že jsme vůbec nechci hrát tu 3. Vůbec prostě, jakože tato hra mi tak strašně jakoby zkazila a jakoby tu náladu pokračovat v tom, že to je úplně jakoby neuvěřitelný prostě, jo. Jakoby fakt. Já jsem jakoby čekal, že to nebude tak dobrý, jako byla třeba 1, ale teda fakt si říkal, že to bude tak strašně špatný teda, jo. Jakože tato hra má jakoby jeden zásadní problém a to je prostě v tom, že ona je strašně nekonzistentní. Ona má prostě 10 z 10 jakoby části a pak 3 z 10 části, jo. Mně prostě přijde, jak kdyby budu upřímnej, jo. Jsem jakoby fakt jedinej, komu prostě přijde, jak kdyby ty vole je 1., 2. a 3. kapitolu prostě dělali ty vole jakoby jiný lidi. Ale jakože ne jakoby jiný tým jakoby v Polsku, ale jako úplně jiný tým lidí prostě, jo. Že pamatujete si Dying Light 2? Já mám z toho prostě úplně stejný pocit, jo, že normálně jak kdyby fakt první část hry dělal někdo úplně jiný, a pak druhá, ty krávo, totální bomba, a pak třetí jakoby, že prostě tohle je úplně to samý prostě, jo. Jakože fakt si říkám, jako prostě, jak se mohlo tohleto stát, jo. Hele, já budu chvilku přemýšlet. Nebudu hodnotit grafiku a nebudu hodnotit zvuk. Mně prostě přijde, že i když se snažili jakoby udělat jiný vizuál, tak ta hra pořád je hezká. Na tom se asi shodneme, ne? Hudba bych řekl, že je teda výrazně horší než v 1. Výrazně horší, ale pořád jakoby je to nadprůměr. Kdybych se jakoby o tom bavil, jo? Že prostě nepřijde mi, že tam je něco, co by bylo jakoby nějak hodně memorable. Tak, kombat se hodnotí velmi špatně objektivně, ale já se o to pokusím, protože jsem geniální kritik. Takže, mně subjektivně kombat fakt nevyhovuje a dokonce bych řekl, že je hrozlivě, jakoby zbytečně postavený ze všech stran. Nicméně osobně bych pořád jakoby řekl, že i když mě nevyhovuje, tak pořád kombat je velmi dobrý. Že ono se to strašně jakoby špatně porovnává s něčím jako jiným, protože já chápu, o co jim šlo. Oni se prostě snažili podle feedbacku z 1 udělat kombat, který je víc realistický. A zapojit do toho ty znamení, zapojit do toho nějaký prostě parírování a potom jako nějaký další ability. Nicméně prostě přijde mi, že ten kombat, i když jakoby celkově je dobrý, tak naráží na jeden zásadní problém a to je prostředí, který prostě na to není hotový. Že buď to bojuješ v moc malých prostorách, nebo zase bojuješ v moc velkých, nebo se snažíš do toho zapojit nějaký mechaniky, které prostě zestárly strašně jakoby špatně, což jsou ty quick time eventy. Příběh. Já chápu, že se to strašně jakoby špatně ty vole hodnotí z pozice toho, že jsem to dohrál jednou, jo, ale prostě já kámo nechápu, jak mohl někoho napadnout, katnout jakoby tu druhou polovinu té druhé kapitoly a říct hráčům, zahrajte si to znova. Mně prostě přijde, že to je hrozně špatně, protože můj pocit teďko po dohrání je v tom, že já vlastně vůbec nevím, co se v té hře jakoby reálně stalo. Že doslova
Já jsem si prostě vybral jakoby nějakou část a teďko najednou OK, tak ty nevíš, kde je tohle. A mně prostě přijde, že tohleto je jakoby strašně špatná cesta, jak stavět ten příběh jako takovej, no. Názory? Kdo to tady dohrál víckrát a jakoby dokážeme to zkusit jako nějak zhodnotit za sebe teďko jenom? A když tohle to může hodně říct, tak to skipneš, tak to je těžký. No, jasně, tak ale jakoby, pokud to je jakoby fakt tak důležitý, tak by si do té hry měl dát to, že to nemůžeš skipnout, chápeš? Ježe, já jsem si to už tady v chatu přečet, že prostě teda leto je teda byl chábar, který se staral vojen, a teda vojen a tak dále, jako chápu to už teďko, jo, prostě, ale pokud to je tak důležitý, tak proč to můžeš jako rád skipnout, kurva drát, chápeš? Prostě jakoby proč? Jo, to je takový jakoby za mě úplně nepochopitelný tohle. Na to, jak ten příběh je vlastně zásadní, tak to je divný, no. Ve své době to bylo super. Já to dala za obě strany, užil jsem si to jako vedlejší konverzace a je to chyba. No jasně. Já jsem to dohrál asi 3krát, no. No, mně totiž přijde, že jakoby jestli k něčemu nemůže mít úplně ty vole jakoby negativy, tak je to, že mi to padá. Prostě kámo, ta hra je stará. A mě padá všechno tam mezi náma, jo. Takže prostě to, že mi to tady padá, že Tris nechápe, že má jít rovně a tak dále, jako OK, dokážu jako prostě pochopit, že technický stav je jakoby fakt špatný dneska už, jo. A po nějaký příběhový stránce mi prostě přijde, že ta hra je strašně zajímavá, ale nějakým způsobem to strašlivě blbě sedí za sebou, ty vole. Jakože začátek hry, tak je to, že vy vlastně bráníte full testa, že jo. Tohle to třeba podle mě vůbec té hře nemělo být a měl tam být akorát tutoriál, který by vlastně skončil tím, že, teda tutoriál, jakoby cutscéna, která vlastně skončí tím, že teda full test umře a zabije ho leto. Potom ty pokračuješ. Potom je ta první kapitola. Ta první kapitola je podle mě tak strašně špatná, že to podle mě neuvěřitelně jakoby hloupě schazuje tu hru. A pak teda najednou OK, tak teďko kámo si prošel tu první kapitolu a přijde druhá. A ta druhá kapitola je naprosto úžasná. A pak je najednou teda třetí. A to je takový jako hrozně už. Že prostě to jako teda nějak uzavřeš a není tam jakoby žádná pořádná eskalace. Není tam vlastně jakoby žádný moment uspokojení toho, že to končí, no. Za mě to byl strašně bold move. Pro mě je to o tom, že XR dohraju a nemůže hrát vlastně znova pořád na maximálně na vyšší obtížnost. Chápu, no. Já nevím, no. Hele, já tomu dám 7 z 10 a budu se nad tím ještě zamýšlet, no. Já bych tam možná dal 6, seriózně. Že já si osobně totiž nemyslím, že tato hra jakoby je tak špatná, jak teďko říkám. Já si myslím, že tahle hra má jeden velký problém v tom, že má prostě zastrašně zestárla. Jestli mě chápete. Že třeba God of War hry jsou prostě starý, ale oni se dají kámo hrát pořád stejně dobře i dneska. Ale ta dvojka jakoby zestárla strašně, jo, že zestárly herní mechaniky, zestárl kombat, zestárlo to, všechno je prostě jakoby úplně takový hrozně nehotový, nefunkční, prostě nedodělaný, no. No, jo a kámo, dám tomu 6. A víte, proč tomu dám 6? Protože kámo někoho napadlo dát to buffování elixírama před kombatem. Ty píče, jo, to je prostě úplně to nejhorší. Doporučil bych vám, jestli na to existuje nějaký mod, to hrát s tímhletím modem. Že preexistuje nějaký mod na to, že můžeš pít elixír v kombatu. To by normálně měla být jakoby included mod přímo v té enhanced edici. Že to je tak strašně jakoby špatný, že to úplně ty vole jakoby fakt kurví tu hru. Protože God of War hraje na jistotu a neskouší nic novýho. No jestli, protože God of War fungoval tak, že on de facto jakoby elaboroval na mechanikách.
Byla jednička, dvojka to vzala, vylepšila, vzala to trojka, toto ještě víc vylepšila prostě. No, já to chápu. A pak teda udělali jakoby pak udělali reset později, že jo, no. Ale to je pítomína. Petře hrá za Alfy, tak máš jiný konec a jiný lore a celkově jiný průběh a dokonce toho víc pochopí s lepšíma questama. Já to chápu, ale tam jde o to, že já jsem tady četl teda v chatu jakoby fakt mockrát, že to většina lidí prostě vzdala během první kapitoly. Že ta vesnice jakoby je tak špatná, že ty to jakoby pak ani nechceš dohrávat. Takže ty by si musel být jakoby fanoušek Zaklínače, aby si jakoby fakt chtěl to teda jakoby si zahrát víckrát prostě, jo. A do prdele, tak to je strašně špatně tohleto, že jo. Ta hra tě má naopak jakoby navnadit na to, že tě má zajímat ten svět. A tohleto udělala, kámo, jednička 1000krát líp, ty vole. Víte, kámo, jak je jednička rozbitá prostě. Ale kámo, ta jednička je úplně do prdele. Já jsem začal hrát jedničku a teďko, kámo, tam mě zajímá, tam je ten sidequest. Tam mě zajímá ta mechanika, tam to je zajímavý, tamhle nějaká ty vole kozatá kunda, ty vole, let's go, prostě, jo, že jakoby ta jednička je o tak moc lepší, že to je úplně jako jiná hra a má to atmosféru. Yes, to souhlasím. Sakra práce, ty vole. No, takže jsem jakoby rád, že jsem to dohrál, konečně. Ale teda, kámo, jakoby nevěřím tomu, že bychom to chtělo někdy hrát znova. Fakt jsem z toho úplně nasranej. Z celý té hry vlastně. No, takže prostě asi tak, no. Dávám tomu 6. Zatím. Dám tomu nakonec asi 7. Ale teda ty vole, jako no. Zaklínač 3 je opravdu úplně jiná hra, ale já se musím rozmyslet, no. Jakoby, fakt se mi teďko potom na tom teda ta trojka vůbec hrát nechce, jo. Abych teda byl jakoby úplně jako seriózní, no. Budu přemýšlet nad tím.